Bordeaux Gallery Production uvádí Bordeaux Broadcast. Krásný dobrý den, my vás vítáme u druhého dílu našeho pořadu Bordeaux Broadcast. Dneska to bude trošičku kontroverzní. Máme tady hosta, vy ho znáte z YouTube, je to FatDad. Já tě zdravím, ahoj, čau. Člověče, další člověk, který je z Brna, Český Vatikán. No. My to máme postavený jenom na lidech, víš, jako z cizí země. No, hele, cesta přes hranice. Dobrý. Já vlastně Lukina znám. On chodil k nám na základní školu. Jo. No, já když jsem ho viděl v těch zrádcích, říkám, ty vole, toho borca znám, ne? No, on chodil, nevím, jestli mal 2 nebo 3 roky mladší než jsem já. Mm-hmm. A chodil k nám na základní školu, no. Takže spolužáci. No, de facto jako. Super. My jsme byli spíš takový ti šikanátoři tady těch mladších ročníků. Jo, takže Lukas, který byl v prvním díle u nás, tak byl tvoje oběť, chceš říct. No to asi ne, to bych úplně asi takhle neřekl, ale... Lukasi, my se omlouváme, ale tak víš, jak je to kontroverzní díl. Paťo, ty máš kontroverzní kanál, kanál založený na bizárnostech a reakcích na bizární videa a bizární osobnosti. Vyrostl jsem díky Shopaholic Adel, no. Musím mi podělat, ahoj Adelo, děkuju. Ježíši Kriste. Chtěl jsem ještě na začátku videa říct, že nebudeme úplně zmiňovat ty ty a takže to vlastně asi úplně jedno. Mám být prostě rychlejší, je to moje chyba, no tak nevadí, nedá se. Hele, jak jsi se k tomu dostal? Jak se člověk jako ty prostě rozhodne, hele, založím si YouTubeový kanál a začnu točit reakční videa. Proč zrovna reakční videa? No hele, to bylo strašně jako komický. Já vlastně v červnu, v květnu už to bude vlastně 3. rokem, co jsem aktivní jako na YouTube, jakože fakt jako aktivní. A vlastně vzniklo to tak, nebo já jsem ten kanál měl založený už do roku 2015 tím, že jsem si, když jsem ho zakládal, říkám, já budu tam dávat nějaký videa z večírků a nějaký videa prostě, že z hudby a tak, no ale pak jsem to nějak jako, zkusil jsem to, nějak to nešlo, nějak jsem to nějak opustil a vlastně před těma 3 rokama jsem tak jako, říkám, vyrostl jsem díky vlastně Shopaholic Adel, vlastně, že jsem vlastně, myslím si, že jsem byl jeden z prvních, klidně zmíň ještě jednou, tady to v pohodě. Myslím si, že jsem byl jeden z těch prvních, který jako, neříkám, že byl jsem plný reakční kanál, to ne, ale jeden z prvních, kteří vyloženě jako vyrostli nebo jako točili primárně jenom na jednu osobu, everyday, každý den. Mm-hmm. A vzniklo to tak, že mě bylo z prvou počátku líto, že žiju každý jako šikanuje a podobně a pak jsem vlastně jako přišel na temnou stranu a začal šikanovat taky prostě. Ne, jako, tak bych to úplně neřekl. Možná jsem ji někdy šikanoval. Jako by vždycky. No, ale spíš to bylo tak, že prostě mně se nelíbilo to, jak vlastně mluví o své rodině a zneužívá děti a nechává si platit od nich dárečky a podobně. A úplně první video, to bylo to prostě ten typický repost, nebo typický prostě reupload, co se dělá teďka je na YouTube úplně jako boom, dělá to každý. Tak jsem zprvu jakoby ty její streamy natáčel, ani jsem je nestříhal nic prostě. Jak to bylo, jak to leželo, běželo, kolik jsem toho chytil, jak jsem to šupl na YouTube. A já jsem vlastně začínal tohle dělat, když jsem měl nějakých 1300 odběratelů na YouTube. A z ničeho nic, třeba během 2 měsíců jsem měl 7000. Takže tvoje kariéra vlastně začala na tom, že jsi vykrádal obsah jiných uživatelů. Jo, musíme být upřímní v tomhle, jo, jako jasně. Ona tam hraje velkou roli. A vlastně já jsem si tak psal jako s lidma, co mě znali a viděli, že to je můj kanál, tak jsem se tak jednoho krásného dne jako odhalil, že jsem jako... Byl tam nahatej. No, to úplně ne, ale že jsem to jako já, že já stojím za tím kanálem a moje reakce vlastně vznikly tak, že zdravím vás, kamarádi, přátelé, podíváme se, co nám dny dali a vzali a takhle jsem jako se přivítal a hodil jsem tam nějaký prostřih jejich jako... Dneska už je to zdarec, lajkujte holoto. Jo. A nějakých jako bizárních prostě jako věcí a jak útočila na lidi. A samozřejmě já jsem musel jakoby naučit se to jako nějakým stylem pracovat sám na sobě, pracovat i s mluvením, pracovat s tím jako jak to video má vypadat. Sice nejsem žádný, já se nepovažuji za žádného youtubera nebo nějakou jako celebritu, ale myslím si, že ten pokrok za ty 3 roky, když jsem začínal točit na Samsung Galaxy, nevím, co to bylo,
A34 5G nebo nic takového, bez klopového mikrofonu, bez ničeho. Já jsem tě zaregistroval na YouTube už fakt jako někdy dávno, ale nesledoval jsem tě a jako ano, tak já si vzpomínám i, že ta kvalita videa nebyla úplně nějak extra. No, tak já jsem točil na přední kameru telefonu, a jakože na selfie kameru a tam měl jako mnohem kvalitnější obraz toho videa než ta hlavní kamera. To dneska dělají úplně všichni streameři, nebo rádoby streameři na TikToku, víš, to mají přední kameru, telefon za 2000. A já jsem vlastně, tak jsem si jako říkal, hele, já to chci posunout, takže jsem si pořídil nějaký ring light, prostě jako pořídil jsem si nějaký klopový mikrofon, jeden, pak druhý. A tak jsem to postupně jako začal se s nějakým stylem jakoby zvedat v uvozovkách tu kvalitu, pak jsem si před 2 rokama vlastně pořídil iPhone 14 Pro a do něho točím vlastně do dneška. Ano, ty jsi to řekl teď správně, jsi jako zvedal a vyzvedl se až tak, že streamuješ na půdě teďko, což vlastně úplně ve výšina. No to jako jo, a hele, to taky vzniklo tak, že vlastně, že já jsem streamoval vždycky a vlastně já teďka streamuji přes OBS, a já jsem prostě to nezvládal. Já jsem to prostě, nebo počítač, co jsem měl, tak to prostě neutáhl moje, abych prostě byl na OBSku. A takže moje streamy vypadaly tak, že, no úplně ty počáteční streamy v mým starém bytě vypadaly tak, že jsem měl za sebou televizu, jako plazmovku a něco jak je tady, ale malinka to na zdi a měl jsem před sebou telefon, měl jsem otevřený počítač a za sebou jsem prostě pouštěl streamy, nebo live streamy, prostě třeba Adély. A no na půdu já jsem potřeboval, prostě má už je velký, že jo, už není to miminko, který prostě jenom spalo, jedlo a už okupuje celý byt prostě. Jo, už nějakou kolikrát se mě stalo, že když jsem točil z kuchyně, že mě fakt jako vletěl do záběru a musel jsem to pak různě vystříhat nebo rozkostičkovávat a podobně. A tím, že už je větší, samozřejmě, že už jako spí večer normálně, tak jsem schopný jako odejít si a točit si jako a hledal jsem prostor, by mi to bylo nejblíž a pak jsem zjistil, že bych jako mohl na půdě. A nebo ve sklepě. Ještě. Nebo ve sklepě, no ale ve sklepě, jako taky jsem nad tím fakt přemýšlel, fakt jako bez srandy, ale pak jsem si řekl, že ta půda je přece vhodnější. Sice tam je hrozná zima, fakt nebudeš ani tušit, jaká tam jako... Já to znám to z těch tvých videí, že tam vždycky sedíš, klepeš se, navlečený jo. Termofor prostě pokud... Nebo tam elektřina je, ale já nemám zásuvku tam, víš, takže... No tam jako světlo. Novodobý streamer, doma bez zásuvky. Nemám tam zásuvku, no prostě ta zásuvka tam nebyla, že jo, a já jsem si to už zjistil, abych ji tam nechal si natáhnout, tak bych musel bombardovat půlku zdí prostě v chodbách a tak. Takže jsem si pořídil takovou jako powerbanku, která má 80 000 mAh prostě výdrž. Ale stejně mě to ten přímotop neutáhne. Tak je to velký prostor, to jako no ale jako ta samotná, jako ta powerbanka mi ho neutáhne. Utáhne to jako normálně monitor. První člověk ve střední Evropě, který má doma přímotop hozený na powerbanku. Ale fakt normálně utáhne mě to jako monitor, utáhne mě to noťaz, prostě všechno, ale a ještě vyhřívanou dečku mi to utáhne. Jako když to máš zapojený, ale samotný ten přímotop prostě nevezme. Ale říkám si, že tuhle zimu ještě přečkám a příští zima už musí být kvalitnější. Příští zimu už bude točit v iglu venku, pokud tomu budou příznivý nízké teploty. Hele, kdy se to zlomilo v tobě, že teda jsi říkal, že jsi začal točit na základě Shopaholic Adele a kdy se to v tobě zlomilo, že jak jí bylo líto a najednou prostě přišel ten bod zvratu, že prostě teď jí začnu šikanovat. Můžu být sprostej? No, tak jako do určitý míry. Vysíláme na YouTube, ty to znáš moc dobře, jak to je a nevíme úplně, jestli všechno projde. Jako jsme tady chviličku, tak... Začalo to tím, když začala vykrádat o své mámě, že ji nechala znásilnit. Když byla malá holka. Aha. To jako je XY záznamů a mají XY hlasové, kde to prostě i lidem, na který hrála na city, prostě, že jo, maminka mě nechala znásilnit, to mě to řekl gynekolog v 21 letech nebo ve 20 letech, což je absolutní nesmysl, jo, kdyby se jí to stalo v 10, v 11, ve 12, v 15, tak po 5 letech ti neřekne gynekolog na prohlídce, že jsi byl jako znásilněná nebo něco podobného. Takže to byl takový ten první faktor a... Mě to neřekl gynekolog nikdy, jo. Mám asi dobrou průpravu, no. Takže to se mně nelíbilo a pak samozřejmě takový to podprahové útočení na ty lidi, prostě posílejte mi dárečky, univerzy. Musíme se na ní dívat takovým stylem, že ona je prostě děcko, jako víš, jako, že mentálně i jako fyzicky a hodí si tam pár těch filtrů, takže vypadá i jako dítě a hodně to dřív hrála na ty děti prostě.
A já jsem byl na nespočet streamů, kde jí fakt jako děcka posílali jako hodně peněz a to už bylo takový to jí ta její arogance a nevděčnost, ale tu vlastně vidíme do dneška. Takže takhle se to vlastně ve mně zlomilo. Jasně. Že z původní lítosti Shopaholic Adelu budu šikanovat. Nejenom Shopaholic Adel, těch lidí persone daleko víc. Hele, ty jsi čerstvým majitelem teďkom z účtu, který má 24 000 sledujících. No. My máme 60, už jsme ti docela zdatně konkurenti. Mohli byste všichni... Ne 60 000, ale jenom 60 máme. Dát subscribe tady klukům, aby se posunuli. Děkujeme. Ale mě zajímá do budoucna, plánoval jsi, jestli ten kanál prostě budeš furt držet tady v téhletý rovině, budeš dál šikanovat lidi, anebo se budeš vypínat někam dál. Jak jsi říkal, že jsi vlastně vyrostl, chceš růst ještě někam jinam a opustit bizár, nebo jedeš furt? Já mám takovou jako svoji vizi a já jsem to říkal i nespočetkrát a na YouTube, na streamu, že ona přijde doba, kdy už nebudu moc ani jako točit žádný prostě video, budu moci jednou možná začít zastreamovat. Nejde prvotně ani o mě, ale spíš o mého malého syna, že prostě vidím to třeba na Tarasovi, že ten vlastně má malou holku a ten content rozšířil, že prostě bere jako děcko na stream, ale já chci, aby měl jako v pohodě dětství, že asi školka ještě jako v pohodě, ale až do té první třídy, tak by to chtěl nějak pomalinku utlumovat, protože přece sleduje největší procento lidí, mě sleduje 25+, a může se do budoucna stát, že nějaká sledovatelka, převážně mě sledují ženy, může být třeba jeho budoucí učitelka nebo nějaká vychovatelka nebo něco. Tak že bys content, víš, předělal něco jako Tari Style a mohl bys začít dělat já jsem jako nad tím přemýšlel, že bych ho začal jako točit malýho, ale pak vlastně zase beru jako ohled na něho, že... Kdyby jsi chtěl točit malýho, tak to bys musel na OnlyFans. Na YouTube asi úplně neklapne, nebo nemyslím se. Ale víš, jak to myslím, jo, že uvidíme ještě, ale jako chtěl bych jako kilo, chtěl bych si získat 100 000 a je to kvůli tomu jako silver buttonu, je to kvůli tomu, že když jsem jako na tom YouTube byl, tak jsem jako dosáhl nějakou svoji metu. Už jsi za 20%, že jo? No de facto, ale... Že stále ten loading tam běží. Jo, jako furt to tam běží. Po včerejším videu, nebo po včerejším streamu mě asi 4 lidi dali dolů jako subscribe, ale tak nevadí. Ale říkám, To je za to, že nechceš pomáhat lidem v insolvenci. No jo. A za to, že to bude asi ono. Ale říkám, já žiju teďka tímhletím momentem, občas mám kopr, že prostě nemám chuť ani točit, nemám vůbec prostě nic za to, malý byl nemocný, to mě nebylo nejlíp. A sám víš, že po mentální stránce jsem na tom úplně nebyl nejlíp. Ale co bude, to bude, ale jako neplánuju tady být ještě, nebo neplánuju být na YouTube dalších třeba 10 let, jako třeba. Je vůbec všechno od mého syna. Prostě. Tak to je jasný, ale já si myslím, že možná tam trošku zasáhne i to, jestli se dostaneš na těch 100k, což já ti teda přeju. No. A protože se svezeme na té vlně. no hele, jako bylo to, jako je to, nebo z mýho pohledu, já to cítím jako obtížně se dostat na 100k, jako aniž bych za to musel platit. No, stalo se ti třeba to, že na těch 24 ses dostal nějak třeba rychle, že třeba ty jsi říkal, že máš kanál od 2015, streamuješ aktivně posledních kolik, 5 let? 3 roky. Takže třeba až teďkom to nabralo nějaký hype, nebo roste to fakt pomalu? No hele, úplně to nejvíc, kdy to narostlo, tak to bylo vlastně, já jsem začal točit 2022, rok 2025, jo. Jestli se nemylím, tak ještě jo. Jo. Takže já jsem vlastně, abych fakt jako nelhal, tak první to video, to reuploadovací jsem reuploadnul snad 6. května v roce 2022. A to uloženě jako na Adélu a říkám, za necelého půl roku jsem měl 15 000. Pak jsem tam měl nějaký beef s lidma, kteří slibovali, že Adele zeberou identitu a o tom jsme se bavili, já tady nebudu jmenovat další lidi. Jasně. A naslibovali těm hory doly, jako odstraňují ze sítí a podobně. A to jsem vlastně, to bylo léto, předloni, a to jsem měl nějakých 18 000 a během jednoho dne mě odešlo 700 lidí, mě dalo, vůbec se z toho byl jako svým způsobem špatnej, víš, že mě prostě 700 lidí během jednoho nebo 2 dnů mě prostě odebralo sledování, ale moje komunita, co mě sleduje od začátku, tak já to říkal.
vždycky, když jsem něco předpovídal, nějakou kauzu, nebo něco, jak skončí, nebo když má někdo nějaký jako jináčí plán, než který se zdá. A já jsem na to vždycky upozorňoval, tak jsem já byl za tu havěť, která jim to vlastně nepřeje. A pak jsem na konci vždycky řekl, jenom já to říkal. A spoustu lidí to pak jako nesnášelo, protože už to ani neříkám, to já to říkal, nebo že něco předpovídám, nebo něco podobného. Ale třeba teď jsem narostl jako během měsíce, mě to asi měsíce a půl mě na to skočilo vlastně z těch 23 300, jo. To je pěkný. Za nějaký měsíc mě to skočilo vlastně. Na 2350 asi, já mám 24 020 nebo nějak. Oni tě 24 lidí už je, nebo 24 000 lidí už je poměrně slušná základna. A ty lidi tě znají prostě na tom streamu, tak jak ty si jim prezentuješ, akorát pojď na sebe něco prásknout někde, něco, co se ještě prostě, pojď něco tady zandej, práskni na sebe něco, co tvoje komunita prostě... Prý mám skvělé jazykové tornádo. Prý no, takže to chci jako vyzkoušet, tak... Počkej, ty někdo tady říká, Romane, ty jsi to vyzkoušel, nebo? Tak dobře. Já úplně tady je jako... možná, i teďka, že do toho skáču, tak už vím, proč tě sledují převážně ženy, no. Já fakt jako úplně nevím, co bych na sebe jako úplně řekl nějakou jako úplně pikantnost, protože jsem vlastně... co je ještě důležité, když jdeš na YouTube a jdeš točit nějaký jako závadný content, což jako reakce závadný content jako je, není to žádný family friendly, tak je dobrý jako s nějakým čistým stolem a nějak jako na sebe plásnout to, co tě jako může postupem času nějakým stylem zlomit vás. Vytáhnout kostlivce ze skříně, no, tak říct to jako dopředu, aby ty lidi to jako věděli, jo. A buď se s tím srovnanou, nebo jako nesrovnajou. A vlastně jako můj největší kostlivec bylo to, že jsem byl ve výkonu trestu, a to víš, co jsem ti říkal. Mm-hmm. A to jsem vlastně svým způsobem jsem do toho byl jako dotlačený před těma 2 rokama. To je většinou každý, kdo musí do výkonu trestu. Nebo dotlačený, víš, jako dotlačený, jako já jsem to ani původem jako říkat nechtěl, ale pak jako jak vznikly různý ty bizární skupiny na Facebookích a na Instagramách a podobně a tak jsem se rozhodl, že to vlastně těm lidem řeknu a pak jsem se už vlastně tím vůbec jako netajil, ale říkám, já jsem fakt na sebe řekl cokoliv, ať už to byly nějaké experimenty s nějakýma látkama, nebo říkám to vězení a podobně, říkám, já úplně nemám co, už bych jako krom toho, že mám jako malý péro, tak jako nemám už víc co jako říct. To kompenzuješ tím jazykem, tak to je přesně ono. Jo, tak to chápu. Říkám, úplně fakt jako nevím, co bych jako měl na sebe prásknout, úplně jako echt, nebo něco, co jsem jako ještě neřekl. No já jsem si, že tady vyrukuješ s nějakou pikantností a třeba řekneš, hele, já nevím, stalo se to a to, že prostě, no, tak nevadí, tak škoda, no, tak jsem myslel, že tebe něco vytáhnu, tak nic, no. Jako třeba vytáhneš něco postupem, ale říkám, fakt úplně mě teď nenapadá, co bych ti jako řekl, co by jako měl jako lidem odpálit dekl, že prostě ten Fede to jako, nebo ten Patrik jako ten udělal, já fakt jako nevím, já co... Kromě toho, že jsi šikanátor teda, takže nic. Aktivní šikanátor. A hele, a ty jenom, nehledě na to, že jsi youtuber, tak jsi i DJ. No, taky. Snažím se být. No, všichni se snažíme něco dělat, a jak jsi k tomuhle dostal? No hele, to je strašně dlouhý jako příběh. A to bychom se museli vrátit někdy do roku 2012-13 asi. Nastartuje stroj času. Já jsem vždycky jsem byl při těle a vždycky mě strašně bavila jako hudba a bavilo mě tancování a bavil mě zpěv, i když jako zpívat úplně neumím, ale jako vždycky jsem k tomu jako nějakým stylem nahlížel a já jsem to poměrně jako ne těžký, ale jako přísný dětství, že já jsem jako, když mi bylo 13, 14, 15, nemohl jsem chodit na diskotéky, jak chodili moji vrstevníci někteří. A jsem poprvé byl na diskotéce v 18 letech, mimochodem. Já myslím snad až v 19 nebo ve 20. Takže... Ale prostě v té době, když vlastně okolo toho roku 2003, 2002, abych nelhal, tak v Brně vlastně vznikaly takové jako takzvané dětské diskotéky, což bylo první dětská diskotéka v Brně, byla Kinder disco. Jo, ale to bylo takový prostě teď se tomu zasmějeme a hlavně my jsme byli jinačí děcka, než je současná Určitě. Ta éra těch děcek. Vyvíjeli jsme se podstatně díl, no. No jasně, no. Ale to tak první vlastně taková dětská diskotéka byla v Bobby na Lagrotě a tam
jsem se vlastně seznámil s tehdejším DJem a nějak jsem to furt jsem se jako, chtěl si to ošat, ale furt jsem byl jako malej, nebo víš, mladý na to, aby něco takového jako by mě k tomu někdo pustil nebo něco. A pak vlastně kdysi v roce 2008, to už mi bylo 2007, to mi bylo 18 let, tak jsem se vlastně, ono taková dětská diskotéka vznikla v Brně, ještě byla postupem času, pak v Duplexu pak to přejmenovali na Trinity ten klub, protože Duplex si chtěl hodně velký jako peníze za nájem. A tam jsem se seznámil vlastně, to už je Karlovi už bude tak asi 60, ale to jako jeden z těch prestižních DJů, kteří hrajou na těch plesech jako Brno a podobně. Ten mě tomu tehdy jako pustil a i mě domluvil jako nějaké angažmá v té době, jako když mi bylo na přelomu 18-19 let. A vlastně tu dobu jsem se tomu jako propadl. Vlastně nějaký konzole, jsme si půjčovali ty Herkulesy, to bylo dřív, to stálo strašný peníze a nebylo to vlastně, jako neumělo to nic. První program, co jsem měl v počítači, byl Virtual DJ úplně Atomix MP3 nebo něco takového, úplně předpotopní prostě program. Nějaká free verze. No, to byly kreknutý většinou, nějaký, to se většinou včera se krekovalo. My budeme strašně oblíbený kanál. V druhém díle tady řešíme krekování programu a v prvním díle jsme se bavili o stahování filmu na černo. Perfektní. Začíná to dobře, ten náš kanál. Takže nějak tak to jako takhle jsem se k tomu nějak dostal. Pak jsem se tomu jako věnoval aktivně, že jsem fakt jako hrával, do Prahy jsem jezdil a tak. A pak vlastně jsem asi na 5 let přestal. Nebylo to úplně jako nebyla tam vina to, že jsem byl ve výkonu trestu, ale to, že prostě já jsem, ne, že bych tom neviděl žádnou budoucnost, ale už se to nedalo dělat tak jako pro peníze, jak se to dalo dělat před tím rokem 2010, protože přišla doba různých konzolí, MP3, různých prostě recordboxů a podobně a najednou Brno bylo přesycený DJama, že to vlastně chtěl dělat každý, vlastně to vidíme i dneska na některých zúčastněných Love Islandu, třeba nebudu jmenovat, ale jo, takže tak a teď už to nedělám jako pro peníze, jako teď už to nedělám primárně pro peníze, teď to dělám prostě for fun, vlastně spadám pod jeden rapový label LB Music a vlastně jako privátního DJ, že s klukama jezdím po koncertech a podobně, takže jo. Takže už to jako nemám jako prioritně pro ty prachy, ale mám to jako prostě, že když někdo mě osloví a už to máme nastavený tak, že mě oslovují hodně jako známí a podobně a co za to chceš, ale jídlo, pití prostě, víš, jakože úplně nebazíru na tom, aby mě ty lidi za to platili. Jasně. A myslím si, ale barter je někde jako fajn. Jako výměnný obchod je jako skvělý. Já vlastně, když jsem začal jako se spoluprácem a já jsem vlastně ve finále nikdy si nevzal placenou spolupráci, jakože... To je dobře, protože tady dneska nic nedostaneš. protože jako spoustu spolupráci jsem třeba odmítl, jako fakt jako spoustu a bylo to jako Gamba a různý HC a THC a podobně, ale já jsem byl většinou radši za ten barter, že jsem si ten produkt mohl ošahat, po případě ho vyzkoušet. Tak HC a THC si taky můžeš ošahat a vyzkoušet. No, to jako, ale já úplně nikdy jsem úplně jako nebyl jako ne zastánce, ale v oblibě tyhle látky. Přesně tak, teď by mělo přijít něco takového jako děti neberte drogy jsou špatné. Následující záběry nejsou vhodné pro děti a mladistvé. Z tohoto důvodu vám promítneme dokument o langustách. V rozporu s obecně rozšířenou představou se langusta živí výhradně plody moře, což jí nikterak nebrání zůstat veskrze lidskou. To je špatný, ale říkám, já jsem radši zkoušel tvrdý drogy. Ježiši Kriste. Hele, jako jo, já víš, jako jsem normálně mě kokain nebavil, protože na kokain jsem byl moc tlustej, vole, a mě prostě bavil pervitin, kámo. Ježiši Kriste.
ale já jsem neměl jako pervitin, jako tak, jako, jak to mají ty dnešní děcka, prostě jako... Tohle musíme dát na Hero. Denní rutinu, ale prostě já jsem jel večer hrát někam a prostě jsem si dal, že? Já jsem se naučil na tom fungovat a vidíš, že neřekl bys do mě, že jsem někdy něco to bylo... Ne, vůbec, furt na mě teda něco sahá, doufám, že to je teda... to nevím, co bude. Já mám ruce na stole. Si říkám, že máš malýho. Ale říkám, no, já jsem tohle všechno jako, taky jsem si vyzkoušel nějaký ty levávky, prostě tak no. No a stává se ti, že tě lidi teď na ulici prostě potkávají, zdraví tě, poznávají tě, jsou ti dát třeba přes držku. Hele, přes držku mě nechal dát ještě nikdo, ale stává se mě to, už ne tak pravidelně, ale stalo se mě třeba, hlídal jsem na jedné diskotéce, můžu říct, to je fakt jako vtipný moment. Jako. Pokus se. Hlídal jsem na jedné diskotéce a jako sekuriťák a byl jsem u brány u kasy a vybral jsem prachy a přišly tam dvě slečny, takové korupulentní jako jsem já a jedna měla strašně ohromná prsa a ta druhá byla taková trošku jinačí. A obě dvě úplně zlitý, úplně jak dogy. Ty seš ten Fedet, že? A já úplně, co, kdo to je? A prý, to seš ty? A ukázala mě fotku z nějakého streamu nebo nějakého videa. A já jsem na tom streamu nebo v tom videu měl tu identickou šiltovku, kterou jsem měl ten moment na sobě. Jo. A já říkám, to nejsem já, ale víš, jakože to. A no ta jedna do mě fakt jako rejpala a to mě bylo hodně nepříjemný. Byla jsem v potaz to, že jako je pod padou. No a ta druhá pak jako do mě tak dlouho klavírovala, že jako jestli bych se jí mohl jako podepsat. A že jako řeknu... Tato jí obří poprsí. Hej, ale fakt, normálně já vím, normálně to chtěla, normálně fakt jako, že jestli to uvidí, tak já si bude červená, já nikoho nejmenuju. Ta tehdy jako chtěla na podprsenku a na poprsí se podepsat, říkám OK, no, tak jsem se jí podepsal. A stalo se mě třeba, že jsem byl v obchodě a jsem stál ve frontě a týpek se otočil a ty seš ten Fedet, že? A já říkám jo. A slyším tam od pokladní, no to je ten pan youtuber a takové věci. A nedávno se mě teda stalo, jsem byl v Brně, asi před 3 týdnama a já jsem, co se týká jídla, tak já jsem prostě zahleděný a nedívám se doprava doleva. A byl jsem s kámošem a stáli jsme v Letnu, jsem tam stál. Chtěl jsem za nějaký závitky nebo na něco a za mnou přišla tak jako pěkná holka. Třeba 25 plus jako. A viděl jsem, že má kočárek a že tam asi s maminkou a prý. To nemůžu ani říct. Mně napadá jediný, jako jestli jsi přemýšlel, jestli je to tvoje. Ne, to ne. Ona za mnou přišla prý. Dobrý den, můžu se vyfotit. A já jsem byl zahleděnej do toho jídla. Prý, jako proč? Na ní úplně proč? A ona, já vím, kdo jste. A já říkám, a kdo jsem? A já jsem furt dělal ty zámitky v té hlavě. Ale jako na otázku, dobrý den, můžu se vyfotit, bych odpověděl, jasně, vyfoť se. A pak jsem si to uvědomil, tak jsem se vyfotil jsem jako to a kámoš tam stál vedle mě a smál se, prý, ty seš odsaz. Takže tak jako stávalo se mi to jako dřív, nebo dřív třeba loni se mi to stávalo, já už to možná ani nevnímám. Jo. Víš, nemám, nebo i když mě sleduje jako hodně lidí a prostě v měsíci mě jako mám jako velký zlídnutí, tak vím, že jsou mezi námi tací, kteří prostě dosáhnou nějaký čísla, ať už je to TikTok, YouTube nebo Instagram a pak chodí třeba po tom městě jako na dnešeně a kouká, kdo se jako víš, jako vím o těch lidech, kdo to dělá, nebudu tady nikoho jmenovat. Denčí trikouška. Ale to úplně není ona, ale říkám, já furt jako jsem furt stejný. Mě lidi, a jsi se změnil, z tebe jako vlezli čísla dohle, já jsem pořád stejný, já jsem se nějak nezměnil, já možná jen jako už mám menší chuť si jako nechat se rád od lidí na hlavu v rámci třeba jako streamu nebo chatu, ale jako já jsem furt stejný. A každý do mě poznal o osobnosti, ten vždycky řekne, Hele, kolik ti zabere času práce na tom tvým kanále, to zpracovávání těch informací, videí, stříhání, jsi říkal, že teda moc nestříháš? No jako dřív, teď když už to dělám v OBSku, tak je to jako, myslím si, že poměrně jako jednodušší, a kratší, nebo možná bych to neměl říkat, ale já si nepíšu scénáře. Já točím všechno z patra. Já taky.
Takže vlastně já jsem si jako, nebo nikdy si nepíšu žádný jako scénáře, co budu mluvit a nebo mluvit, proto mě i jakoby bavijou ty streamy víc než samotný videa, protože tam vlastně baví mě ta interakce s lidmi, že prostě kdy odpovídám jako na otázky v chatu, někdy se to dá, někdy se to nedá, ale kolik mě to zabere času? No tím, že když to řeknu, tak to je prostě úplně špatný YouTube. Prostě dělej, zanej to. Ty to neděláš 5 hodin denně. Hele, dřív jsem to měl tak, že jsem prostě měl jsem obsah, 10minutový obsah jsem měl postříhaný a tak dále. Občas jsem si tam vložil nějakou animaci svůj nebo něco. A točil jsem, to nemůžu ani říct, nebo já to řeknu. A dřív mě to samotné natočení těch mých slov, co jsem chtěl, nebo jak jsem se k tomu chtěl vyjádřit, tak mě zabralo třeba půl hodiny. Plus ten nějaký přidaný obsah. Takže jsem byl třeba... Víš, jak dlouho my stříháme tady ten pořad? Já to dokážu si to představit. Takže jsem byl na nějaký... Ale jde to na 3 kamery, že jo? Já to furt jedu sám na sebe, jako na jednu kameru. A nebo na jednu ilustrátorku. No třeba. Takže dřív jsem byl hotový třeba do hodiny. V kompletu, že jsem třeba další... S tím jazykovým tornádem, nebo? To ne to. S tím, že jsem pak vlastně, že jo, musí to nahrát na YouTube, musí se ti to nějak jako projet 3 kontrolama, takže jsem byl většinou schopný třeba do 2,5 hodin to video mít na YouTube jo. i po kontrolách. Teď je to pro mě daleko jako příjemnější a možná i jednodušší, proto i ty videa jsem točím jako delší, ta reakce samotná je delší, protože to dělám přes to OBS, ale teď to možná i jako trvá díl než normálně předtím. Protože samotný video třeba uděláš 35-40 minut, pak to musíš prostříhat, kde jsou nějaké mezery, nějaké přeřeky a podobně. A občas to nechávám, jak to leží, běží. Pak samozřejmě čím delší to je, tím víc to má giga, tím díl to trvá na tom YouTube, že jo. Vykládej mi o tom. No, První náš díl měl asi 136 giga. To jsi říkal, že vás vlastně nechtěli vám to pustit. A já jsem jeden čas točil na 4K a pak jsem si řekl, že to asi jako nesmysl. Jako, jsem se pak díval na konkurenční kanály, jako velký kanály, jako je Sibiřán, jako je Peťa TV no, a jasně. A ti to všichni jdou na Full HD. No, jo, prostě ale ne každý má dneska 4K monitor doma na to, aby si to prostě takže, v tom 4K pustil. Takže. A že to hezky jako vypadá na tom YouTube, když jako si tam naběhneš a vidíš tam, že to video je ve 4K, tak to hezky vypadá ve finále to jako... Nechceš mít půdu ve 4K prostě. takže z toho jsem jako opustil točit ve 4K. A v tom týdnu mě to zabere času prostě třeba 2 hodiny denně, když točím fakt jako každý den, nebo to jako streamu, takže víš, jak ty moje streamy vypadají, jak dlouho trvají, mezi 3/4 hodinou až maximálně 2 hodinama, ale... Já jsem dřív u těch tvojich streamů se snažil navečeřet, ale potom, co jsi tam začal pouštět ty ksichtíky, tak jsem ztratil chuť k jídlu. Začal jsem hubnout, díky. Myslíš Jarinovu rodinu? Ježíši Kriste, třeba. Hele, a tak když jsme to tak načali, tak kolik si dokáže vydělat youtuber, který má 24K sledujících? Ale normálně, pojďme to teďkom otevřít, kolik ti to hodí? Řekni to na rovinu úplně. Včera jsem ti poslal 70 korun, takže to už vím, že to je... Na snídaní máš. Já tu částku neřeknu přesnou, ale řeknu ti, kdybych byl jako... Nechci jmenovat, nebudu jmenovat nikoho, ale tím, že... To tady neděláš od začátku, v pohodě. Nebo nechci jako jmenovat jiný kanály. Jasně. Já vlastně mám hudební kanál, takže mě ten YouTube jakoby hůř jako protlačuje i celkově ta monetizace v mém případě jako je horší v rámci toho CMRK, toho RPM, jak si to říkám správně. Takže tak, no. Prostě netočím 10 000 měsíčně, jo, takže spoustu lidí prostě, řeknu příklad před rokem celé Briketa dal k sobě my jsme se trošku spolu hrotili a on dal k sobě na YouTube. S kým ty ses nehrotil na tom internetu? On dal k sobě na YouTube, já to možná najdu, a dal k sobě takový jako výpočet, že jsem v tom roce vydělal 700 000 hrubého
díky tomu zlídnutí, co jsem měl. A za to jsi zrekonstruoval půdu, kde do teďka No, streamuješ, za to jsem jo? zrekonstruoval půdu a zaplatil jsem si exekuce, takže už nemusí nikdo nic posílat. A já to zkusím najít. A to bylo takový, že jsem si v ten moment řekl, že tyjo, kdybych vydělal 700 000 hrubého, což je to, kolik je průměrný plat? 35 měsíčně? 30? Záleží, co děláš, politik má třeba 150. Tak bych si poplatil všechno, co mám a byl bych asi jako trošku někde jinde a 700 000 neviděl zdaleka za celý 3 roky, co jsem na YouTube. Takže já to zkusím najít. Ale špatné reklamy, taky reklamy, jak říká, ale... No to je tady, sice pravda. Dívej. No. Před rokem ten Fedet už mi přijde fakt jak uberečená slečinka, kope kolem sebe, že ostatní na Adéle vytřískají peníze. Vystříkají. Ale proč se on... Nemám to přečíst. Ne, ale proč on se nepochopí, kolik z toho vydělal, když kopeš, tak kopej fair. Podle mého odhadu, kde udělal cca 7 mega views, odečetl jsem shorty odhadem a RPM bude mít někde okolo 100 korun. Na 1000 zlídnutí to bude cca 700 000 hrubého. Tak já nevím, přijde mi jako totální pokrytec, když jsem disnul to, jakým způsobem ten Jimmyho plán probíhá a nepsal bych to. To bylo ten vlastně před těma 2 rokama, když jsem jako zdisoval, nebo jsem předpovídal, jak to celý skončí, ale to je jedno. Ale tím, že to zase přepočítává na prachy, v tom je jeho posledních shortů, tak mi přijde, že se bojí, že ztratí monopol a napolí reakce na Adélu. Předpokládám z toho, jak vydává, že čeká vždy, až bude mít zelený dolar. A asi není jak já, že to pálí i se žlutým dolarem. No někteří chcou prachy a někteří komunitu. Takže jo, tady prostě, takže jsem vlastně před rokem, teď už to vlastně letos to bylo 2, jsem vydělal podle pana Brikety 700 000. Ale já mu to nemám za zlý. Vypadá to, že na svačinu mít budeme, Romčo. No, já jsem se hrotil s více kanálama a myslím si, že teď už je tak v pohodě. Já bych do toho úplně moc jako nezabrušoval, No, ať z toho pak dokážeme vybruslit, jo? Ale co říká na to, co děláš tvoje rodina, tvoje okolí? Moje rodina? Myslíš, jako moje mamka, teďka? No jasně. No, oni to vlastně jako dlouho nevěděli, jo? Až vlastně já jsem byl rok na YouTube a vlastně naši o tom vůbec nevěděli. A si pamatuju, že babička byly u mamky a že babičce volala kamarádka, která už není mezi náma, a že mě viděli na YouTube. Tak se mě na to jako takhle jako zeptali a jaký na to mám názor, tak jako si vlastně nic neudělají. I kdyby jako byl ten negativní ten názor, ale bylo to jako normálně, nějak to... Neřekli ti, Patriku, tohle na... No, jako samozřejmě jako řekli, jako něco v tom, jako byl tam nějaký takový náznak, ale jako úplně, že by mě tako hanili nebo něco, jako asi v pohodě. A brácha jako v pohodě, brácha taky začal dělat YouTube, takže... Taky dělá YouTube? Taky dělá auta, takže... Jo. Ty vole. V pohodě. Takže... Tak ty děláš ty jazykový tornáda, brácha dělá auta. Tak... takže tak no. Ten kanál je prostě fakt kontroverzní. Yeah. A máš na základě toho prostě nějaký beef s těma lidma i v osobním životě, že třeba prostě i mimo to, že seš na tom internetu, tak prostě, já nevím, nějaký hovory, nějaký vyhrožování, něco takového. Hele, jsou... Počkej, já ti tady praskám, jo. Já se cítím jako sebe na půdě, vole. Jsou jako vyhrožování nebo tak, většinou pes to štěká nekouše. A za svůj éru na YouTube jsem se setkal ze spousty věcma, které fakt jako někdy byly úplně na takové té pomyslné hranici. A teď momentálně vlastně řeším, nebo jinak mě jako v celku asi jedno, co lidi o mě říkají, jak mě nadávají, jako je mi to úplně jedno. Nebudu tolerovat nikoho, kdo si bere dost moji rodinu, mého syna. A vlastně v pondělí jsem byl za právním zástupcem, byl jsem u psychologa a nebudu ani tolerovat, když mě někdo je schopen nařknout z nějaké trestné činnosti. To možná víš, na co narážím, jistá slečna z Facebooku si usmyslela, že asi se do mě zamilovala nebo chtěla to moje tornádo jazykové
já jsem jí ho neopětoval, tak se usmyslel, jako, že bude vykládat jako budy na internetu. Já tomu říkám, že to jsou pseudo facebookové stránky, na kterých je několik tisíc lidí a já úplně nebudu říkat, co tady říkala, ty to sám víš, ale to nezmiňuji. To byla úplně moje jako taková pomyslná jako stopka, kdy jsem si řekl, že vlastně tenhle moment by to mohlo ohrozit nejenom mě, ale i moji rodinu, i mého syna. Takže jsem bylo už jí dvakrát právník volal, protože chtěl to s ním vyřešit nějakým normálním řešením, nikdo mu to nezvedl, takže teď, ať jsem to nikdy nikomu neudělal, tak asi nejspíš v nejbližších dnech, asi možná už dneska, pondělí, se zašle předžalobní výzva a buď to půjde jako normálním smírem. Samozřejmě já po nikom nechci žádný ušlej zisk nebo něco, úplně nesmysl. To bereš 700 000? Co ti je? Já úplně z toho teču, když vidím ty některé prostě bizární postavy nebo i jako některé reakční kanály, jak prostě úplně hroťují lidi a budou tě žalovat za ušlej zisk, chápeš? A ve finále každý z toho vždycky jenom získá, rozumíš? To prostě jak říkala Adéla, špatná reklama je taky reklama a většinou tu pozornost lidi získají. Třeba, nebudu radši říkat příklad, já teď říkám, já bych se tady pak moc rozvykládal. Máme 60 sledujících a jsme provaření už u druhého dílu. Hele, řekl jsi někdy, že v těch svých reakcích byla někdy takový nějaký red flag, že tak ty vole, teď jsem to přepískl. Teď jsem to fakt posral. Jo. Milionkrát a na začátku se to stávalo pořád. Fakt? Jo, já jsem si vždycky řekl, ty vole, to je prostě. Teď mě všichni vyhlásí. Ne, já jsem to vždycky pak, mně se stalo několikrát, že jsem jako musel video stáhnout a přeeditovat ho, protože jsem tam řekl něco. Víš, já jsem se... Kolik to mezi tím vidělo lidí už? No, tak jak vždycky to vidělo jako... Tak třeba to vidělo 5000 lidí nebo tak, ale prostě... Každý se učíme a každý prostě máme nějaký vývoj a každý víme, co si můžeme dovolit a co si dovolit nemůžeme. Teď mimo záběr. Chceš se podívat, Rome? To je zrovna to jazykový tornádo. Chceš se podívat? Mám malý, víš, tu na hotelu. Informace od babysitter. Se omlouvám. V pohodě. Ale to, no jasný. Stalo se mi to despočetkrát a hlavně tím, jak se vyvíjíš, jak se prostě učíš, údajně, myslím si a podobně, je nejlepší slovní obrat, když jako točíš nějakou reakci nebo něco, protože tě na tom nemůže nikdo uvařit, jo. Mm-hmm. Ale k našemu štěstí, co točíme na Šopalík a tak všichni víme, že prostě nemá ani to mentální nasazení, ani ty finance na to, aby se s někým s náma soudila. Že jsme někdo něco řekl, něco, co úplně jako nebylo košer třeba. OK, já k tomu nebudu nic říkat. K tomuhle asi se jako nechci úplně vyjadřovat. A no, já říkám, že furt na mě něco to bylo až teďka. To teď, ale to není zase tak malý jako nádobí. Hele, nepřipadá ti, že právě ty máš spoustu materiálů k točení, nesčetně prostě matroše. A nepřijde, že ti lidi hloupnou čím dál častěji, nebo kde se to objevuje tady ten bizár? No, hochu, já jsem nad tím taky jako přemýšlel. A já mám třeba nastavený, nevím, jestli to máš nastavený tak ty, a já potřebuji věci chápat. Ano, když někdo něco vysvětlí, když to nemá logiku, tak mě to nezajímá. Když někdo něco řekne něco, ano. A já to prostě nechápu, ano. Tak do toho člověka tak dlouho hustím, ano. Až mě prostě to řekne, jak abych to pochopil. Protože já se jako nedokážu spokojit s nějakou jako jednotnou odpovědí, která mě nedává smysl. Yes. A asi to mám podačkový tohle, ale máme to s bráchy, brácha teďka. Já to mám taky, ale to má spousta lidí jako takhle. A já jsem to úplně sáčel se ženskýma prostě, to je úplně, no, vždycky ti něco řekl, a já jsem pak schopnej, byl jsem schopný vždycky do té ženské třeba hodinu klavírovat, to možná 2, že jsem chtěl vidět ten důvod toho problému a proč to tak je, a ne, že prostě... Ano, a co ti je? Jo, nic. Jak se řekne nic, tak kámo, oj na střeše. Ale když se, no dívej se, to musíš brát v potaz to, že internet je de facto ještě svobodný prostředí, dá se říct, i když trošku už procenzurované, trošku někdy víc, ale nějakým stylem svobodný prostředí. No a... Nemyslíš si, že to je jenom tím, že dřív se kriplům do ruky nedávali mobilní telefony, aby mohli točit videa? No, takhle bych úplně to neřekl.
Včera jsme to řešili, nebo já jsem to včera říkal na streamu, že vlastně označení cripple bylo hanlivě dřív bráno třeba pro borce, co nemohli na vojnu, nebo tak pro invalidy a podobně. Ale tady pro tu verbež, nebo tady ten bizár, prostě já si myslím, že to všechno ostartovala fakt ta Adéla, jakože ona ukázala prostě těm lidem, že ty peníze se na tom internetu dají vydělat. I když je člověk jako hloupej, bizární, tak ty prachy prostě jdou. Lidi to prostě mají rádi. Jo. A samozřejmě jsou tací, co to budou podporovat, že jo, takže tak, ale někdy je to fakt jako za hranou a někdy je to, až si říkám prostě, že to není ani hloupost těch lidí, ale spíš jako jakási vychcanost. Třeba vlastně, jak jsem řešil toho Jarina, tak mě tam nasknul profil, který je měsíc starý, já jsem to začal potom nakšil, už se bude jenom dívat, už si nenapíše u mě ani komentář, včera byl jenom stlumený na streamu, že vlastně hraju taky nějakou jako na city lidem skrz malýho, ale já jsem malýho Patrika, ale já jsem, no, to je to jazykový tornádo, ale víš, já jsem to říkal i své komunitě, ať jsem tam řešil nějaký insolvence nebo to, tak jsem říkal své komunitě, že jsem 100% přesvědčený o tom, kdybych každého z vás jednoho poprosil, ať mi pošle 100 korun, že mi to prostě vyrovná nějaký můj dluh, tak to ty lidi udělajou, ale já jsem to nikdy neměl zapotřebí. Nebudu zase lhát, že jsem od nikoho nikdy nedostal nějakou jako nechápu, finanční dárek nebo 700 000, ale dobře. Ale víš, jak to myslím? Jo, určitě. Hele, když točíš ty reakční videa, nemáš obavy, že se to může obrátit prostě jednoho dne proti tobě? Jakože mi na mě bude dělat někdo reakce? Nemyslím tak jenom, tak to by bylo jak házet hrách na stěnu. Jo. Já nevím, víš jak, ale internet je furt nesmazatelná stopa. To já to chápu. Já nechápu, jak si to točí proti mě. Jako, jsme zase zpátky, to jsem ti říkal na začátku. Ono v jednotě je síla a když se všichni spojí proti mě. Ti lidi svýma mozkovýma buňkama spojí, tak vytvoří jeden možná funkční mozek, který by mohl něco takového zinscenovat, takže takhle jsem to spíš myslel. Já popravdě nevím, jakoby... Jediný, co by mi mohlo, tak by mi mohlo dát Adela k soudu, že nějaký mé výroky, který jsem někdy řekl, ale říkám, to na to nemá to dřív sežere Rikouška. Jo, to nemá kapacitu ani to, ale úplně říkám, to je pro mě ten pomezní, nebo jak to mám říct, kurňa, ta časová linie, kdy jako já sám budu chtěl skončit kvůli tomu synovi, aby se to nějakým stylem jako neobrátilo a nějak lidi jako on tím jako nebyl nějakým zasažený, že dělám nějaký závadný content, třeba Starý fotr, to vlastně on dělá jídlo, že ho dělá... To je Romanův oblíbený kanál, Starý fotr. Ale já můžu říct, že on taky začínal dělat reakce. Jo. On taky dělal reakce na začátku, já jsem to nevěděl, to nedávno. On teďka točí ty recenze na jídlo, no jasný, no, takže já taky na to koukám. Takže já třeba skončím nějak tak, že prostě, že víš, že z toho jako původního kanálu, kde jsem fakt jako dělal reakce, přesedlám na nějaký jiný content, který nebude závadný a nebude nějak ohrožovat jako mého syna třeba. Takže tak. Budeš dělat fety drinky a budeš dělat parkour. Můžeme dělat fety drinky a fety jazykový tornádo a všechno, co budeš chtít. Ježiš, to bude fakt na té jiné platformě. A tvoje práce, tady ta youtuberská, ty reakce. Já to nemám jako práci, to mám jako koníček. V vozovkách, tak, ale máš s tím práci, takhle je to myšleno. Není práce, jako že musíš někde hákovat, ale že máš s něčím práci. Taky budu za chvilku, malý pojede do školky, jak budu zpátky hákovat. A mě spíš zajímá to, že jsi závislej v určitý části, možná i na nějakých informacích z vnějška, takzvaní informátoři nebo tak. A do jaké míry si třeba, když točíš tu reakci, ověříš tu pravdivost toho infa? Hele, nebo jako když je to surový hnedka, tak prostě to surový jsem používal na začátku, já jsem byl hladový pes, prostě já jsem fakt jako chtěl jsem být všude první, všude prostě to a jednou a hlavně já jsem byl tak hloupej, že jsem se těma 3 rokama nebo 2,5 rokama jsem nevěděl, že jako můžu fejkovat konverzace. Já jsem to totiž nikdy nedělal, takže jsem potom ani nepátral, že existuje nějaká aplikace, prostě, která ti vytvoří fejkovou Instagramovou konverzaci. Já jsem to nevěděl, já jsem to neměl nikdy zapotřebí. To používají kluci, kteří nemají partnerku, tak si vždycky jako jsou v hospodě, víš, a hodí tam čas, kdy jim to má přijít a ahoj miláčku, už přijdeš domů. A já jsem to fakt nevěděl. Píše mi stará. A já jsem to fakt nevěděl, hochu. A jeden takový malinký youtuber, on je, myslím, z Ostravy, nebo já nevím, jestli ještě vůbec existuje.
já jsem to měl tak, že mi lidi poslali různý, v tom největším hypeu, když jsem jako vylezl na svět, tak mě lidi poslali hodně konverzace s Adélou, že prostě chtěli, aby lidi viděli, jaká ta Adéla je, jako nejenom na tom streamu, ale jaká je v tom vnitřku, jako v tom soukromí, mimo té kamery, nebo mimo toho streamu. A byla nějaká, jestli si to dobře pamatuju, byla taková, já jsem byl vždycky jako i lidský po té stránce, že jsem furt jako polížil na tu Adélu jako z lidské stránky, že úplně jsem jako šikanoval, jak ty říkáš, ale furt jsem tam měl i nějaký lidský pohled, furt jsem se na ní díval z nějaké jako... To si řekl ty. Já jsem to akorát zopakoval. A lidi mi to hodně jako vyčítali, ty Fededy, ty furt radíš a toto, tamto a já jsem, jednou mě týpek napsal po sobě konverzaci s Adélou, že se Adéla chce zabít, že nad tím přemýšlí. A já samozřejmě, jak jsem byl hladový a v ten moment jsem se jako ve vší podstatě jako o tu holku bál, i když ona jako sebestředná milující sama sobě, tak nikdy nevíš, jestli to je pravda nebo není, jestli tomu člověku přeskočilo nebo nepřeskočilo, že se někomu svěřil z takovouhle věcí. A tak jsem to vydal jsem to ještě ten den a druhý den mě přišlo video z YouTube, kde týpek o mě říká, že si neuvěřuji informace, že to sfejkoval on ty konverzace, že mě poslal, jsem je vydal jako pravdivý. Ale můžu říct, že komunita moje se mě zastala v ten moment, že já jsem od koho jinýho, do té doby jsem každému důvěřoval a neměl jsem potřebu nedůvěřovat, že ty konverzace jsou... Na internetu nemůžeš důvěřovat. No jasně, ale to už máš tak jako postupem času, víš, jako to jsem se vyvinul. Ale že... Taky jsem to měl. Že vlastně já jsem nikdy neměl důvod nikomu nedůvěřovat, když mě poskytl nějaké konverzace nebo nějaké informace, protože jsem nevěděl, nebo já jsem fakt jako hloupej, ale já jsem vlastně v 33 nebo 32 nevěděl, že existuje nějaké jako sfejkování nějaké vlastně konverzace. Já jsem prostě byl úplně, cože? A hlavně komunita se mě zastala, protože já jsem si to vlastně, jak jsem to měl ověřit, když jsem měl zdroj toho kluka a druhý zdroj byla jenom Adéla. A Adéla mě zablokovala, takže já jsem to neměl kde jak ověřit. Samozřejmě já jsem pak jako hodně chtěl už jenom hlasovky, nebo konverzace s iMesu, jo, to prostě to nesfejkuješ iMes a podobně, rozumíš? iMes sfejkuješ, jo? Ale naštěstí to bylo vždycky to byly konverzace, kdy byla i nějaká hlasovka Adély, takže už to bylo takový, že jako dobrý. Ale... Musela by to být AI Adéla, jakoby. Ale jako jo, měl jsem jako takový období, takže jsem pak právě z toho důvodu jsem začal, i když jsem nějaký konverzaci jako zveřejnil, nebo něco, nějaké informace, tak údajně, protože jsem si ruku do ohně bych za to nedal, ale tím, že jsem byl na začátku, byl jsem hladový a chtěl jsem ten obsah těm lidem předávat prostě, tak jsem to udělal, stalo se mi tohle, no. A neměl bys třeba lepší to streamování na Twitchi? Nejsou tam, není to prostředí prostě příjemnější tady pro tu kontroverzi, než zrovna YouTube, který tě nějakým stylem hlídá, třeba ty sprostý slova a podobně. Není to třeba jako, víš, lepší cesta? Teď to mám třeba období, že hodně jako streamuju, je to i s ohledem na dané situace a další věci okolo. Ale úplně nechci přecházet na jinou platformu. Nechci přecházet na jinou platformu. Ten YouTube je takovej, mně se jako líbí ten YouTube a už jsem tady prostě už tady jsem nějakou dlouhou dobu a ani jsem nad tím ani nepřemýšlel, že bych jako přišel někam prostě. Jasně. Kde máš jako... No proč si myslíš, že právě jako, že ty lidi baví koukat na ty bizarnosti? Myslíš si, že mají třeba u tebe všichni tak v pořádku svý životy, že baví se podívat na něco, co je prostě takový někdy až neuvěřitelný? Hele, to je vždycky to 50/50, jo. Já musím říct, že ta moje hlavní komunita, fakt to jsou prostě ti lidi, a já si je pamatuju a vím ty jejich přezdívky a jsou u mě na každém streamu, tak jsou to vlastně jako normální lidé samozřejmě. Nechci zpochybňovat dalších 20 000 lidí třeba. Ale samozřejmě
i jsou tací. I samozřejmě my to tak máme nastavený, že někdy, když máme nějaký vnitřní problém svůj, nebo něco, tak se podíváme na něco, na nějakého člověka, který je prostě hloupej, nebo prostě úplně... Když nedokážu řešit vlastní problémy, jednodušší řešit problémy jiný. Jo. Je to podívat se na někoho jiného, ale nemyslím si, že úplně moje komunita je jako... že by byla hloupá nebo něco podobného. Tak jsem to vůbec ani nemyslel. Spíš naopak. Ty máš ty lidi, i co vlastně já se objevím v komentářích, tak ty máš lidi poměrně, jako, kteří jsou inteligentní. I ty komentáře jsou poměrně inteligentní. Takže mě spíš zajímá, co inteligentního člověka a podle tebe vede k tomu, že bude koukat na bizárnosti. Možná i nějaké jako vyflusnutí nebo uvolnění po tom celým dnu v té práci a podobně. Ale bizár baví lidi několik desítek let. Jo. Vždycky bizár byl, vždycky to lidi. To je takové, já jsem tomu říkal, že Adela je droga třeba, že prostě někteří lidi potřebovali mít každý den, ale... Ukážeš mi pak někoho, kdo to tak má, protože mě stačilo včera koukat chviličku a připadal jsem si jak ve Zverimexu. Ale říkám... Koupíme si morče. Spousta lidí, nebo já jsem přesvědčen, že ty lidi sledují můj obsah i kvůli mě, hlavně, nebo primárně ty už kvůli mě, protože já víc s něma interaguju a podobně. No my už ti hlídáme tlak tam. Jasný, no, dokonce staráte se o můj tlak a o moji váhu a... Tu jsem nikdy neřešil zase. Já vím, že já nechci úplně taky žádnej hubeňour, tak... Ale měl jsem takový lidi, co chodili, prostě jako vysírali a byli tam třeba z fejku. Byli tam třeba z fejku, jako, nebyli tam pod svým jako... No tak jasně, tak ono je jednodušší napsat z fejkového profilu někomu něco negativního, než někde, kde máš fotku, vidět, kolik máš let, kde bydlíš a samozřejmě, že to je jednodušší. Ale abych to prostě bizár, prostě to máš, lidi už ten bizár na ten bizár koukou místo televize. Podívou se na zprávy a no, ale televize je úplně stejný bizár, no, jako, ale, to je to, jo, výměna manželek. Hele, výměna, dobrá hochu. Hele, výměna... Vy jste se normálně v tom Brně, proti mě všichni spolčili. Lukáš miluje výměnu manželek, ty miluješ výměnu manželek. Minule se mě zeptal, ty ji nemáš rád, říkám, jakoby ne. Hele, poslouchej, já jsem natočil rozhovor s tou Verčou. A z těch vyměny manželek. Jo. To je zrovna jediná, která jako vím a jsem v obraze. Jo, takže... Protože byla Gábina, to je ta, jak říkala, že je influencerka. Ano. Že tiktokerka. A Verča, a já jsem vlastně, to bylo, protože já sleduju výměnu manželek, že jo. A teď jsem se na to koukal a v dnešním díle uvidíte influencerku a Vojandu Verču. A já to byla jako influencerku, ne, jak už tam bylo jako spoustu influencerů, jako i ty pochybní, víš, jako Borároš a tak, víš, jako že... No to je jedno. A teď jsem se na to koukal a říkám, ty vole, já vůbec neznám, ne? Tak jsem si pro TikTokem, ne? A říkám, ty jako máš 16 000 na TikToku. To jako každý, kdo má dneska jako 16 000 na TikToku je influencer. Smazali hlavní účet. Nesmazali. A teď kuřecí hrudník mu ho smazal. A teď už má třeba 36, no to je jedno, ale prostě nelíbilo se mě i chování vůči těm dětem, že jo, jak prostě se prezentovala na TikToku, tak jsem na to udělal druhou reakci. Pak mě oslovila Verča, se kterou jsem dodešel v kontaktu, voláme si, píšeme si Verču, zdravím, Verču, a Vojandu. A ona mě právě poprosila jestli bych s ní měl dělat ten rozhovor. S tím, že bydlíme spolu poměrně daleko, tak jsme to udělali formou telefonátu. A pak jsme spolu volali, že ten den, co jsem to vydal, tak už Nova věděla, že jsem to vydal. Protože mi volala, že jí volal produkční znovy a že jako udělali ty a že chtěl telefon číslo na mě. No fakt jako bez srandy, fakt, to ti to fakt můžu ukázat. Ale když ty si vlastně, no, a já jsem neřeknu, že ti do toho vstupuju. Neřeknu, kdyby si udělal něco jako Sugar Danny, že no prostě... jasný, Darvana hero. Jo. Neřeknu ani slovo, že prostě produkce by to samozřejmě se snažila nějak stáhnout z internetu. Jasný. A když ty tam nedáš jako ten jejich originál content. Jasný. A já jsem to hned právě poslal právníku. Já říkám, ty vole, dívej na to, co jsi jako dělal. A v pohodě, hele. A já si spoustu věcí jako... než vydám, u kterých si nejsem jistý, tak jsem vždycky diskutoval s někým, kdo mě jako poradil. Tam víš co, tam se spíš ani to mohlo stát to, že ona má třeba... ona má mlčenlivost, přesně ale tak. my jsme tam, ona neřekla nic, co by jakoby nebylo v
té televizi. Jo, Víš, že jo. prostě možná něco navíc, ale jako úplně ne, že... Právě, že to se na to navíc hodně jako vztahuje. No ale jako, já asi to tady nebudu na kameru říkat, co jsem všechno viděl v rámci jako Máme ji výměny vypnout na manželek. chvilku, nebo? To musíš to vystříhnout. Já ti to řeknu, ale to musíš vystříhnout, jo. Přísahám. Dáme tady krátký dokument o langustách. SpongeBob SquarePants. Tohle bude docela i poučný, tady budeme hodně to prokládat videama o zvířátkách. Ne, ale já ti pak si třeba po natáčení, jako mimo, ale nevolali mě znovu. Chtěli mě možná asi možná mě chtěli jako prostřednictvím ní. Jo. Do dnešního dne mě žádný produkční nevolal, nic podobného, jenom jakože ty přes někoho. Mm-hmm. Ale já říkám, ani to logo vlastně jsem dal do náhledovky, že jo. Takže a vlastně ani oni vlastně nejsou originál, že oni to je jako mám autorský práva koupený nebo licenci z Ameriky, nebo odkud to jako vznikla ta výměna manželek. No ale mají je. No ale jako já jsem nic neporušil, že jo. Jo, jestli je to takhle, tak já to jsem, potom... Hlavně všechny videa, které jsem na YouTube dával, tak byly z jejich TikTokového voja. Prostě vojo na TikToku. Vojo na TikToku. Vojo má taky TikTok? No. Ježiši Kriste. Ale nedal se tam nic navíc, no, takže to bylo Můj tak. vysavač možná bude mít TikTok, tak já nevím, dneska už má TikTok každej. No, a když jsme u toho, tak co ty a reality show? Hele, já jsem, když jsem ještě chodil do práce, jako, normálně jako... Než jsi začal vydělávat těch 700 000. Jo, než jsem začal vydělávat 700 000 ročně, tak já jsem se přihlásil tehdy do Survivoru a pozval mě na casting. Fakt bez srandy, ale jsem se tam nedostal, jsem na to pak neměl čas. Já se omlouvám, já bych to chtěl vidět. Já bych tam, ale Tebe ve Survivoru. Nej, to bylo brutál, mě bych vypadl možná druhý, třetí, ale bylo by to sranda. Ne, já si myslím, že by se tam vydržel poměrně dlouho. Já to ne. Přišel bych hledat, všechny by si snědl. To asi ne. Ale jako, já nevím, no, jako... Třeba Clash of the Stars. No ale toho... Kuřecí hrudník versus Fat Dead. Toho jsem nevyhlásil, ale někoho jsem teďka pozval, Mrakomora, ne, to bývalý od Adély, on furt na streamu, jak by mě jako zliskal a podobně, tak mě nic lepšího nenapadlo, na streamu jsem měl 900 lidí, že jo, vyzývám do Clash of the Stars, co se k tomu vyjádřil, jako takzvaně se pokadil, jedné borce do zpráv psal, jako, že nemůže, že... A on má takovou sledovanost, takže ho by tam stejně jako nepozvali. Ale tak jako... Já nevím, já prostě potřebuju tu Adelu zlomit, aby se ke mně nastěhoval na půdu a já jsem mohl založit to Hero a udělat toho Fat Brothera. Rozumíš? Ty jsi něco před natáčením dal? Ne. Tak kde se zrodil tady ten plán, že si k sobě nastěhuješ Adelu? No to vzniklo na streamu, že prostě že Adela furt ty noclehárny a to a tamto a Adela to nikdo neví. Víš, kolikátej by si byl v pořadí? Chceš slyšet interní, nebo chceš slyšet tajemství, který jsem kde jsem ještě nikde neřekl. To jsem po tobě chtěl už na začátku. Ale není o mě, jo, Adele. Dobře. Chceš ho slyšet? Měl jsem v telefonu její nahé fotky kdysi, ale to jenom proto, že někdo si ze mě chtěl udělat srandu a poslal mě. Já jsem tě, myslím, neposlal jsem tě? No, neposlal jsem. To bylo strašný. A já je vidět nepotřebuji, já jsem ne, to nechce, viděl, že? To viděl. Ale chtěl jsem říct, že Adéla vlastně předtím nešla na noclehárnu, pár dní spala ve stanu třeba. To jako v téhle zimě, to taky nikdo neví. A nikdo to nikdy neřekl, takže budeš první, u koho jsem to řekl. Kurňa, máme to něčím podložené. Teď jsme se bavili o tom ověřování informací. Máme to něčím ověřený? Mám to ověřený, já to mám podložený. Vyfotí mi tam, ukáže mi fotku, kde je v tom stanu. Ale jak to vzniklo to tak, že prostě furt, že Adéla kde bude bydlet a pak někdo, že bych se mohl vzít k sobě a tam mě právě napadla ta myšlenka, že bych jako... Dělala by ti chlebíčky. Ne, jednoutky s košťourama. V tom je expert. Já jsem prostě řekl, že bych tu půdu zařídil tak, aby byla prostě obyvatelná, nějak se to zateplilo. Tak jsem prostě jako dostali jsme na streamu nápad, že bychom jako Adelu nastěhovali ke mně a že bychom to jako marketingově využili, že samozřejmě bych jsem s něj podepsal nějakou smlouvu, kde by jako souhlasila s tím, že prostě 24/7 budu jako promítat na Hero, kde samozřejmě
určený kamery, co mám v bytě, bych jí dal na půdu a samozřejmě na záchod a všechno, to by mělo jako na soukromo a že by si žila svůj život, prostě mohla by si streamovat, ale my bychom to prostě byli takový Big Brother a občas bychom za nějakou odměnu jí dali úkol. Dokážeš si představit, že bys pozbíral tady ty persony, ty bizárnosti, na kterých ty točíš to, nastěhovat je, včera jsem ti to psal do streamu, nastěhovat je do jednoho baráku, já jsem nad tím přemýšlel, pak smrti, normálně úplně, ne, pak smrti, ti lidi já jsem nad tím úplně degradovaní. A já jsem teda psal i e-mail na Primu, ale ještě se mi jako nikdo neozval, že jako jestli by se mnou jako nechtěli rozjet jako, jak bylo Like House, tak Bizarre Club nebo něco takového. A oni teďkom zrozíší za nějakou odnož tady to. Adam Kajmi s tím tenkrát přišel a teďkom si Star House je to teď. Star House, ale to by bylo skvělé a prostě asi žádná do televize do toho nechce jít, ale představ si, že bys do jednoho fakt baráku, jako na tyhle, jak ty říkáš persony, tyhle ty prostě bizární lidi. Ale jde to vysílat? V televizi? No jasný. Tyhle, tam na Kulu, teď tam je Hvězdná brána, Imrvére, co se tam nevleze. To by se, hele, víš co, tak prostě, já si myslím, že ten bizár by daleko víc lidí bavil, než samotný Like House. Víš, jako, že tam, představ si tu Adélu, tam prostě, i tu Růžovku, i tu Miru, nebo to Janina, nebo kohokoliv jinýho, a jak se tam mezi sebou hádají, rozumíš? Představ si je všechny ve zrádcích, ale všichni, tak jak jsou, kamarád, Ježišmarja, ty vole, jdeme to sepsat, myslím si, že máme nový content. Představ si je, ty fakt na jednom baráku, musel by to moderovat někým stejný psychopat, třeba Aleš Bejr. Ten by to odmoderoval. No ty ježíš, tak to by byl masakr. Kdy bude vycházet tenhle? Tohleto, ještě na konci února teďko. Určitě. My to máme udělaný tak, že chceme jeden díl měsíčně. Takovejhle jakože hlavní, ale k tomu ještě teďkom začínáme točit ještě jeden pořád, takový menší, který vyplní vlastně tu mezeru při tom čekání na tenhle náš hlavní pořad. No. Proč se ptáš? No, to můžu říct, já jsem včera s tím říkal, že domlouvám si rozhovor s Alešem Bejrem. Počkej, no, na nedělu. Já jsem si dělal prdel teď. No, ale fakt na nedělu, jako na YouTube Live, že mě píše akorát. Bejr. Jo? Tohle fakt, že jo. Prosím tě, tady tenhle ten... Vidíš, mě sleduje, vidíš? Tady tohleto studio je inkognito pro něj, my to tady potřebujeme mít rozmlácený, jo? On je v Egyptě teďka. Jo? Jo. Šel navštívit Mironu, nebo? No, on tam jezdí často, jo. Tam, já vím, tam když si bral Meissnera, nebo něco takového. Tak si to v klidu doplníš. Dneska to bude pikantní, docela mě to baví. Jo, vidíš to, vidíš to? Yes, super. A prostě, protože on furt spekuluje, že tu Adelu tam nakonec do toho Egypta vezme, že se ještě úplně nerozhoupala, takže je to furt aktuální, takže já to chci vydojit, jo. A schválně jsem o něm neřekl na streamu, protože jsou pak lidi, kteří by mu třeba napsali a... Jo. Chápeš, takže tak. Já mám spíš jenom takový pocit, že kolem té Adély to teďkom zhoří až jako moc, a aby se toho nechytli třeba nějaký patřičný úřady, který by jí mohli třeba, já nevím, znesvéprávnit nebo něco. Znesvéprávnit u nás v republice je strašně těžké, už se to ani nedá udělat. Jako hlavně ona, aby byla nějakým stylem jako nesvéprávná v uvozovkách, by musela mít svého poručníka a nemůže to být nikdo z rodiny, musí to být vždycky nějaký jako nepřímý příbuzný, takže může to být nějaká teta, stará. Ale tak očividně, když se na to podíváš, tak ona fakt není, všichni vidíme a víme to, že není... Jako mentálně fit? Ano. To nebyla nikdy, Ano, jasně, ale když vidíš, že ten člověk prostě vydělával randál docela svým streamováním. Ona vydělávala měsíčně, ze vším všude, včetně důchodu, měla 130 000 měsíčně. No. A když ten člověk, jako víš, s tím neumí manipulovat a je vidět, že opravdu nemá moc shine jako o reálném životě, tak já nevím, jako fakt, já jsem myslel, že když se tady tohleto prostě veřejně ví, tak jenom se čeká na nějaký podnět k tomu, než to nějaký patřičný úřady prostě začnou řešit, protože tohle fakt jako není normální. A jako, hele, ať je ona osoba, jaká chce, tak asi si úplně nezaslouží být tam, kde je. Já vím, že ona není třeba ani na tu svoji komunitu. Hele, víš co, a vidíš co, já jsem to od tebe chytl, to je jak nemoc. A to zrovna z toho důvodu, že teďkom mi je líto. Fakt, díky moc. Za chvilku začnu šikanovat i já. To prdele. Hele, já jsem tímhleto
nebo tady tímhletím vyčerpal úplně veškeré otázky, které jsem na tebe měl připravený, protože, jak jsem ti říkal na začátku, na tebe něco vytáhnout, což bys mi neřekl dřív, je nadlidský úkol, protože ty jsi nikde nebyl. No. Jsi v prvním podcastu teďkom, že jo? No. A jak se ti to líbí? Ale super, jako super. Jako, lajkujte to. Přesně myšlenkový pochod. Jsem ti to telepaticky poslal. Jo, jako super, uvidíme, jak to bude vypadat pak jako... Určitě. Hele, tak jako pro každého hosta, my tady pro tebe máme nachystaný víno, který je speciálně dělaný, jasně, každý host u nás dostane dáreček, speciálně dělaný pro naši produkci. Je to limitovaná edice, v obchodě neprodejný, nemá to čárový kód, takže i kdybychom to chtěli prodávat, bohužel nemůžeme. Takže nečekejte ještě žádný prostě shop s vínečkem naším, dostane to vždycky jenom host. Ale máme novýho sponzora tohohle pořadu, což je e-shop Ember.cz, který na svým e-shopu prodává výbornou kávu a taktéž víno. A to ti ještě přidáváme k tomu, takže to je tak za nás jako všecko. Děkuju pěkně. Není za co. S honorářem nepočítej, já jsem vám nepřivezl nic, no, ale cestoval jsem taky tolik hodin. Cestoval jsi z jiného státu, Brno, takže to samozřejmě je chválihodné. Já jsem rád, že jsi prošel na hraničním přechodě bez problému a to je za mě prostě všechno. Měj se krásně, já ti děkuju, že jsi se za náma zastavil a mohli bychom dát někdy 2. Jako kdybys mi řekl 3, tak tu jsem ještě neměl, ale jako nevím, co mi na 2 chceš nabídnout. Třeba, víš, jako za 2 roky se setkáme a řekneme si co a určitě, jak to myslíš? Určitě, hele, já si myslím, že my dva se konkrétně asi nevidíme naposled, no, asi ne, no. Takže určitě ještě něco spácháme. Tak jo? Tak měj se hezky, mějte se hezky taky, ahoj. Čau. A lajkujte Zmrdí. Ještě se to nevyprodám. Kámo, dobrý to bylo. Některé věci budeme muset vystříhat pořadem o langustách, ale... Tentokrát to máme všechno. Ale mám, yes!